What? Yeah, like Jášku, ty šulínku, hodil 200 korun. POV si čeky a Fiola tě chce na komentovaný stream z Game Awards. Maybe. Se na to jdu podívat, co to je. Vylez, Peťo, Ok, chat, chat, chat. Ha, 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 ha. Tak. 10 her, který super nutně potřebujeme vidět na Game Wars 2023. Tak jo, co tady máme? Tak tohle to se nestane, protože je už vyšel. Kolik už má views? Má už 100 Mega? Nebo už to všichni viděli v prvních 26 hodinách a už to nikoho nezajímá? 100 Mega, dobrý! Čet, vidět se absolutně nejhorší. Vidět se je fakt absolutně nejhorší mě ten Pavel nasadil takovýho brouka do hlavy, že já reálně už docela vidím to, jak se ona tady otáčí. Že ona by dost možná opravdu mohla být tady slova. Plus jsem se díval na ty náušnice, který má úplně identický, tady při té honičce nebo tady. Plus jsem hledal všechny pihy. Některý má zakrytý, ale tady je tu podvokem má úplně na stejném místě. Ale tady je nemá, ale to může čet. Já reálně jsem nad tím strávil. Hodinu v noci na redditu jsem četl komentáře v obou stranách. A jenom jsem u toho slyšel toho Pavla, jak se dívá na ty kozy a přirovnává to s tím, když prostě jako si jeho manželka buď má pod prsenku nebo plavky. A řekl jsem si, tyhle ten Pavel možná o tom ví víc, jak já. No a pak jsem si vyhonil a šel jsem spát a došlo mi, že to ve finále stejně by není důležitý, jo? prostě ta hra je tady bude až za rok a půl, takže každopádně... Hele, nemám definitivní odpověď, ale začínám připouštět možnost, že by to mohla být ona, ale podle mě bychom to měli probrat ještě s nějakou ženskou, kterou jsem vzali na Discord a ona by nám řekla svůj upřímný názor. Žalud na to má inside info. Já si myslím, no. Alternativně, Dr. House by třeba to udělal tak, že by si ty vole podle mě objednal nějaký a pak by to porovnával. To je CIA stav potvrzení. Co? What? OK, tak ukáž. Sorry guys, not Lucia. Tak konečně něco to podporuje mojí teorii, takže to bude pravda. OK, má tady jedna, dva, tři, čtyři, OK. Tajlec nemá ani jedno z toho, kromě tajle podvokem, tý pod vokem. OK. Missing, jasně, to tady chybí, komplet na čele, dobře, co tady dál, different skin tone. Přesně tady jakoby, sice je tady na, svět na, světle a tady je v autě, ale podle mě to není s OK, co je tady dál? Širší nos. Já se ten nos podle mě. Ty vole, jako nose job je oblíbený, že jo? Ten byl oblíbený už v South Parku. Brow length. Ano ah, jo, ona má tady ještě Uš, dolů, tady se to nemá dolů. Ty to se všechno dá upravit. Čera, já si stejně myslím, že to, podle, já si myslím, že to není ona. Podle mě to je úplně jiná ženská. Ta by nesedělo, kdyby prostě tahle stará protagonistka, která tady má být, jak, jak ta z, uh, s, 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 co je s Eva Mendes, co je s Ryanem Goslingem. Podle mě to prostě nesedí do toho, čer. Což je to její máma, či to totální. No, nejvíce teorie je, že to je sestra toho frajera. <laughs> už je drama jenom za to, jak jsou vyobrazený ženský. No to ne, spíš jako tady je vidět, že ty tý... nikdo Měl z nás od vydání GTA 5 neměl ženskou, protože jsme schopni analyzovat takový les. Lukáši, co si o tom myslíš? Kde je tý... někdo, kdo viděl více jak jednu ženskou za svůj život? At last game Blades. Luky, co si myslíš? Je reálně možný. Je reálně možný. Aby tahle slečná. Co si o tom myslíš, Lukáši? Kolem to není ona. Podle mě není šance, že to je Může mít make-up. Čet, já reálně, já čekám. Já reálně čekám, že vy vytáhnete prostě Tady z ty důkazy. Poky bez make-upu. Versus poky s make-upem. Ne, počkej, ještě lepší je Emiru bez make versus Emiru s make-upem. To jsem ukazoval Jaroslavovi a on mi na to napsal, že by si nad tím vyhodil ještě víc, protože vypadá jak Tom. Protože prostě populární na Redditu, speciálně u Forsena, je Emiru, jak normálně streamuje versus Emiru bez make -upu. Tak jsem to poslal Tomovi, protože tohle je jeho crash. A on mi na to napsal, Omg, oh ona vypadá trochu jak Tom, to je ještě víc hod. Chápete, že už to dává smysl, že ten Jaroslav tráví prostě všechny čas s tím Tomem? No má je Tady to máš? To není to, co hledám. Co tady píšou? BRUH, tenhle trailer nás nechává hot... tady pitvat, jakože jsme CIA, BRUH. My jsme CIA. Bráško, dokud má tučnou prdeli, mi jedno, jestli to je Lucia nebo ne. <laughs> nejméně, z nejméně založený názor na GTA 6. Jakoby dokud tam jsou ty latinas, nás, kterými naplivou do kafe, hele, já jsem vlastně happy. What? Co píš to o tom? Je To máš tak s Aziatama, když je často nevidíš, tak ti přijdou všechny stejný. What the f jako tohle to jsem považoval za extrémně rasistický, než mi doslova Tom řekl, že když jsem měl z tyhle 95 kg a braille, tak jsem prý vypadal jako Lukáš a, je, a reálně měl problém nás rozeznat. Že kdyby nás vzal do mu, tak nás uvidí jako stejnou osobu. Lasisti jsou fakt všude, čet. OK, co dál? Death Stranding 2. Ano. Working title. Mm. Hele, Death Training 2 trailer bych fakt čekal, že bude nový. Za prvý Hideo miluje tři prdele trailerů, než vyjde hra. A je velký kámoš samozřejmě s Geoffem, že jo, od té doby, co ho vykopnulo o Ekonami a, a pak ho tam bránil a ukazoval ty trailery na, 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 Metal Gear a tohle toho. Takže si myslím, že jakoby Death Stranding 2 nový trailer tam 100 pro bude. Kdyby tam dalo bylo datum vydání, tak by to bylo skvělý. Kdyby tam byl trailer, kde bude Keanu Reeves, tak by to bylo super. God of War DLC, Nemám tušení. Je jasný, že to nebude trilogie, takže jestli bude DLC, nemám tušení. Ghost of Tsushima 2, tak to bych měl dohrát tu jedničku. Kdy vyjde? Do... Já bych spíš byl, kdyby, kdyby jedničku oznámili a vydali na PC, to bych byl moc šťastný. Nebo obojí. Marvel, Marvel Wolverine! No, jako teď je furt čerstvý Spider-Man 2 a měli by teď být oznámený data 3 DLCček na Spider-Man 2. Bro, Elden Ring, to ty se tam nebude datáč na to Elden Ring rozšíření, který bude jedno jediný, tak nemá smysl se dívat. Out of Worlds 2, to je od těch původních tur, to je od Obsidianu, co dělali Fallout New Vegas, ten první díl byl dobrý. Hellblade 2, na to čekám už 50 tisíc let a prej má být už brzo, říkal teďko Phil Spencer. Teenage Mutant Ninja Turtles. příběh GTA 6 Cup. A Silent Hill 2, by měl datum vydání, tak by byl moc šťastný. A oni vydávali teďko oznámení, že práce pokračují dle očekávání a že příští rok by to snad měli stihnout. No má tam toho být hodně, jako v to hodně týsuje. Říká, že to má být totálně narvaný tenhle ten rok. Ty tři hodiny, že fakt jako, že si dají do... To oznámení World Premiere, ale že tam toho má být fakt hodně, Boys. Takže se těším. Protože zítra jdu spát v pět ráno. Kdy to bude? Zítra, je to v titlu. jednou se někdo zeptá. Jeden jediný člověk se zeptá na to, kdy jsou Game Awards a odebírá mu gaming licenci. Ty podle mě jsi opravdu i gamer. Ty podle mě jsi vyloženě ještě ani jednou nemá nad GTA 6 trailerem. Podle mě si ho viděl třeba jenom dvakrát. A ne 40krát. Jsi vůbec opravdu gamer? Dobrý, ale kdy to teda bude? Zítra začínáme stream večer, dáme sociočet u Herdina, pak jdeme na Lethal Company a v jednu ráno začínají Game Awards a měli by trvat do čtyř do rána. Takže v pátek nechoďte do školy, tohle je oficiální doporučení ministerstva školství, mě, Nechoďte do školy a nechoďte Důvodem do práce. GTA 6 trailer vyšel včera a už existuje 157 pravidlo 34 obrázků včetně futanari verze a té chaby probační úřednice. Ne, tomu nevěřím. Sorry, ale tomu nevěřím. GTA 6 pravidlo Ne. O, OK, o, já to viděl. OK, já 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 to viděl. Já to viděl. Hele, nejsem si jistý, jestli je ta ženská stejná, co je v těch plavkách traileru, ale právě jsem ji viděl s půlmetrovým ptákem. Takže... No, takhle bude vypadat 95% World Wild Premiers. Tohle jsem čet. Geoff je na stage a říká, tohle je největší hra, jakou jsem pak kdy měl to privilegium odhalit. Tohle z odpálí vaši mysl a bojím se, že život už nikdy nebude stejný po tomhle traileru a pak dropne tenhle trailer. <laughs> Kámo, ale víš proč? Protože prostě 50% her jsou vý... live service hry nebo hry na Nintendo Switch a on to musí stejně hypovat, protože p... a zi, já ti prostě kupují tři prdele her, že jo? Tak co má dělat? Co jako má dělat? Mám udělat bingo na zítra. Jo. Penis! Penis hodil pět gifty, děkuju. Si pět za Zítra by se mohlo představit Dishonored 3. Jestli se představí Dishonored 3, tak si rozdrtím koule live zítra na Game of Wars chat, OK? Máme deal? Páni, ty žil na tej. Ne? Nesaj na to. Páni, to jsou fakt krásný žilnatý Já je musím hulit.